Filip, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Zdarec lidi, já vás tady vítám u pokračování z Mafie 2. A jak už jste si mohli všimnout, tak už se mi povedlo konečně stáhnout tu definitivní edici. A taky, dámy a pánové, jsem koukal, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr, takže pokud mě sledujete, tak tam ten odběr dejte, vás to nic nestojí a mě tím mega moc pomůžete. Takže já si tady jdu vzít zase klasicky Hotroda. Jestli ho tady máme. Kde máme Hotroda? Proč nemám Hotroda? Haló? Dobře, nevadí, tak si vezmu tohle z toho, to vypadá taky docela pěkně. Vždyť nemusíme jezdit vždycky Hotrodem. Joj, ale to hodně driftuje teda. Jo, kam máme vůbec jet? Ale ta definitivní edice vypadá ale jako možná o trochu líp mi přijde graficky. Každopádně mi přijde, že je předělaná minimapa. Ty policajti mají malinko jinačí ikonku. Jakože tvarově jakoby je furt stejná, ale přijde mi, že má jiný odstín. Třeba je to jenom moje domněnka. Takže máme jít do Freddyho baru, fajn. Tak tam zaběhneme, tam bude určitě Joe nebo někdo a to nám řekne co víc. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi sakra byl? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. V pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypláčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevyměnění žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. No, takže my máme hadry, máme tady káru, takže jedeme k tomu klenotnictví. A já mám takovej úplně... Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Odírá ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Já mám dost možná zapnutou furt tu simulaci jízdy a já se divím, proč to auto jede tak, jak jede. Co pak si neviděl červenou? Počkej, on Joe už jakože... Řve i na červenou, jo, dobře. To jsem nevěděl, fajn. No, ale zpátky k tomu, můj takovej úplně geniální plán pro tuhle tu misi, než mi Joe skočil do řeči, tak se vám to nedořek. Je to,
že my přijedeme sem k tomu klenotnictví a já si to auto zaparkuju šikovně tak, odkáď, odkud budu vlastně jakoby ujíždět, utíkat. Abych ho měl hnedka po ruce. Já jen doufám, že mi ho policajti neodtáhnou nebo tak něco, že tam to auto prostě zůstane a já budu moct rovnou prostě jet. A tím pádem by to mohlo být v klidu. Ty dveře jsou tamhle a já vím, že my budeme utíkat s Joem odsud. Hej, snažím se jít do práce. Nebo odsud? Já teď opravdu nevím, netuším. Nejsem si jist, kudy. Nejsem si jist, jestli to bude tady, anebo po silnici. Až tady. Neboj, znám zkratku. Každopádně já si pro jistotu to auto dám takhle sem. Abych ho měl hnedka tady po ruce, protože když ho dám sem, tak budu moc na očích a když ho dám před to klenotnictví, tak o něj přijdu, protože tam budou policajti. A koukám, že nekonečnou staminu máme tady taky, nebo vitalitu, nebo jak bych to nazval. Tudíž mi to bylo prakticky k ničemu, že jsem stahoval definitivku. Dobrý, nevadí. Jdeme dovnitř do toho klenotnictví, já jsem běžel zase úplně kam jinam, než jsem chtěl. Tak, tady vypáčím dveře. Sakra, to se mi nepovedlo, dobrý, hele, a jsme tam. Co to sakra je? Projďte, chlapi, policajti tady budou každou chvilku. Makejte! Brian, skurvený O'Neill. Co to kurva je? Ty šílený magore, co tady kurva děláš? Barber, ty hovado, co tady děláš, zmrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni, tlusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. Černý hnedka, 1031 z Westside, opakuju, vloupání 1031. Tady vůz 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. A kurva, miliš mi kurva, prdel. Kurva, musíme vypadnout. Oh. Kurva, musíme rychle vypadnout. Já se sakra čekáte. Do nich, chlapi! Brianne, a co poliši? Mrdě, poliši! Pojď, musíme vypadnout! Já se snažím! Doři ti, policajti! Sakra, takhle jsem si nepamatoval tu cutscénu. Mně přijde, že je možná malinko předělaná. Přijdej mi záda, já otevřu ty zasraný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly! Já bych je rád sundal. Už to skoro mám. Jenomže já se bojím, že ono půjdou ze všech stran trošku. No tak ty svině, otevři se! Kde jsou ty policajti? To, mizíme vy to, pojď! Paráda, tak mizíme. Jdeme nahoru. Zpátky, musíme jít jinou cestou. Stát, policie, nemáte kam utéct. Já doufám, že tady nikoho nepotkám. Že mi tady nikdo nebude kropit nikde. Že potom půjdou až vlastně ze spoda. Kurva! Co je? Kdo tady šutil kde? Kdo tenhle? Ne. Nech mě bejt. Dobrý? To vyšlo jen tak. Třebu životy. Ale tamhle je. Paráda. Počkej, tady další. Už není. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. Kolik tady těch policajtů je, sakra? Myslím, že moc jich tady nebude. Bych si mohl pro jistotu přebít. Čím se no přebít? No tak vy to polní prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej let. Tady musíme přes tu římsu. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Kolik jich tady bude? To byl poslední? Okej. Dobře, takže tady musíme přes tu římsu teda. No teď já chci tam jít, ale ono to nejde. Tak jsou tam nebo ne? A to víš, že tam je.
To byl jeden, je tam ještě jeden. Můžete mi říct, co tady dělaj? A já, že proč nešlo jít za Joem, ne? Když oni tady takhle stojí, ty košťata, a nedělají vůbec nic, tak jako jak jsem to měl asi udělat? Výborně, a teď tady půjde snad na tu římsu vlíst. No už to jde. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, střílejte! Prdele, pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Kam zmizeli? Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. No tak je tudy, pocit, že tak nedostáváte dost zaplaceno za nic, pan policajt. A kudy kam? Tudy tam? Ale já vím, že tady někde budou vybíhat bengosáci. Stát! Policie! Nemáte kam utéct! Hezky. Ještě jeden. Tak. Konec. Teď to byl poslední, tak co tam střílí Joe? Jeden. Pojď, pojď. Ukaž kebulu. Zupa. Zupa, zupa, vylez. Už to skoro má, zdrž ještě chvilku. Jo, už to skoro máš, to je sice super, ale já ne, já nemám životy. Takže si radši přebiju a jdu za Joem. Tady bychom měli jít někudy ven, ne už, ale. Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď. Jdi do hajzlu, fízle. A pak že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadal. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, budu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Cože? Co on tady jako kurně dělá? A teď se na mě jako díky němu budou nabíhat jako všichni bengáči, děláš si srandu? Já mám pocit, že to nebude na dlouho. Akorát bych je musel umět trefit. Hezky. Oni mají kulomet. Už nemají. Kolik jich tady ještě půjde? Já nemám moc životů. Jako opravdu mi ty životy sakra docházejí. A absolutně nevím, kolik jich tady je. Jsi rychle pryč, rychle pryč. Rip auto nemám. Takže se tady musím počořit rychle něco jiného někde. Počkej, tady je obchod s oblečením. Někde jako hodně blízko, ale pozor, ale teď on tam byl ten mrtvý, no to je jedno. Chceš říct, že tam byl ten mrtvý policajt, že jsem si mohl vzít, že jo, jeho Thompsona, ale to je asi úplně jedno, hele. A pesknu. Policista zasažen, zasažen, zastřelte tu svíj! Ajajaj, a už běžej, hele. Rozumím. Další. Tak vyléz. Já vím, že tam jste, tak pojďte. Další. Hezky. A už jedou. Hezky! Jo, pozor, tamhle jde. Hop. Hezky.
Ale tady by měl být ten Thompson, já si jdu vzít toho Thompsona, kámo. To je kdyby náhodou policajti, tak abych byl vyzbrojen na ně. Tak a teď rychle běžím do toho obchodu s oblečením. Nebo nepotřebuji běžet do obchodu s oblečením, že jo, ale tak jako chce se mi. Počkej, tamhle jde policajt, je to tak, je to policajt nebo ne, tamhle je policajt. Plesk můj. Aha, další. Tak jdem. Tamhle další, super. Hele, já to vidím asi takhle. Že ty policajty tady budu takhle kropit, protože to mě opravdu baví. Vždycky takhle dostane úplně, že vykropeno. Ah. To je hrozně jednoduchý. To je dobrý. To bych mohl ještě vykrádat v obchody teďka. Už se zase naspavnovali noví policajti, jo? Dobře, fajn, hele, tak já vám to ukážu, jak se to nechá dělat taky, jo? Sleduj, ha, ťa, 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 čau, paní. Hele. Kladná. Ale já potřebuji, aby mohli používat ty automatické zbraně, jinak jsem s nima jako moc nedojedou, hele. Tak, kolik přijde policajtů na mě? No, pojďte, kluci. No tak pojď, pojď. Hop. Jeden. Hele, ale má tam Thompsona, nebo co to je? Takže už jenom stačí počkat, až sem jako vleze a takhle můj nakouřit. No tak pojď, pán policajt. Počkej, a co když tam jako prostřelím to auto, nepomůže to třeba něčemu? Co bych řekl, že asi úplně. Bum. Pan policajt, bouchlo vám tam auto, vy s tím nic neuděláte. Ajajaj, už se mnou, už sem běžej, už sem nabíhaj. Tak pojď. Další. No pojď, pan policajt. Tamhle někde musí být další. Už není. A měli by tady být nábojem. Ale nevím kde. Hele víš co, já si tady nakradu zase v obleky všechny. Úplně všechny možný, co můžu a nemůžu. Úplně všechno tady vykradu. Tak, bundy. Hele, košile, jdou krást. Klobouky nejdou krást. Kámo, já vím, že šli krást i košile někde. Dobře, nevadí, to já si tady vezmu tenhle ten a jdem. Co když si tady ukradnu policejní auto? Mohlo by v pohodě, ne? Dobrý, chtěj mě jenom zatknout, to je v pohodě. Tak já jedu k Joevi teda v policejním autě. Dá se nějakou zapnout, že je alarm, sirena, halo? Asi ne, nevadí. Budu si hrát na pána policajta a jedu k Joevi. Počkej. Tohle je úplně stejný auto jako má Joe, ne? Nestane se něco, když zapnu jako omezovač, jestli by to auto jelo třeba... No jasně, já když zapnu omezovač, tak ono to auto nehrabe tolik. Jenomže s tím omezovačem zase to auto nejede tak rychle. Já potřebuji, aby to auto i trochu jelo, ale... To je nějaký divný, vůbec nepotkávám policajty. Jakože ale ani pěšáky, jo. Ajajaj. A to nevadí, máme stejně policejní auto, tak co tady řešíme, jestli jsem naboural nebo ne. Já ne, to ty. Ups. Ups. Dobře, já si vypnu tu simulaci jízdy. Už mě to začíná fakt zase štvát. Ale s tou simulací jsem si říkal, že by to mohlo být jako větší sranda aspoň. Když už ne nic.
A dost možná to i sranda bude. A já koukám, kam jedu, k Joe-ovi. Tak, tady vystoupím. Je to policejní auto tady u toho Joe-a. Takže Joe bydlí v trojce, takže trojka a doprava, yes, jsme tady. Podle toto poznám. Ještě si tady teda u něj musím rychle dohýlovat životy. A půjdeme na další kapitolu, dámy a pánové. Ne, já jsem chtěl říct, že má umytý nádobí, zas nemá, to je prase. Nazdar, Hezone. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Jo, Joe tady měl zase dívky na noc. Já si tady vezmu mafiánský oblek, který jsem si takzvaně počořil, jo, a jdeme ven. Musí vzít auto. Když počkej, teď vlastně tam dostane ještě týpek trošku na držku, protože tam nabourá Borka mu auto nebo něco, tak se jí zastanem. Si nepamatuju, jak to bylo. Ty do prdele, ty krávo debilní, okamžitě pojď sem, pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny. Hele, není to ta Joe-ova holka? Teda jedna z nich? Jo, tak pozor, ona nenabourala jeho. On naboural lidi. Já ti rozmlátím tvoje! Ti rozmlátím držku, frajere. Podívej se na moje zasraný auto! Hej, frajere, vyser se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdybys, kurva, držel hubu a tahl do hajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí, ona zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď kurva vypadni. Já? To bylo to slovo. A tak musíme teda rozbít ciferník. A šlo to celkem rychle. Díky, fešáku. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Jo, díky, ale hele, já fakt musím jít. Určitě by ti chutná. No nic, já taky musím. Tak příště. No, Borka mi dala ještě prachy. OK, proč ne? To je trošku nezdvořilý, ne, brát si od ženský prachy. Tak, já si tady jdu vzít auto. Co jsme to jezdili? S tímhle jsme to jezdili, že ano? Jo, s tímhle, nic jiného tady nemáme. Počkej, mám jet k Freddymu, nebo kam mám jet? To jako, tohle auto je fakt jako nádherný. Nevím proč, ale líbí se mi. Takový hrozně zajímavý. Takže máme zase k Freddymu, jo, teda. O, co se bude vůbec teďka dít u Freddyho? Já... Necháme se překvapit. Pojď, Joe. Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl bych se s tebou a Joem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzky sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok?
Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn, potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hey, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Tady jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry má... Ta si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. A můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG-42. A kde vezmeme ten MG-42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malý obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacen, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Tak jo, výborně, my teda musíme vyzvednout nejdřív to vybavení, ten kulomet. Toho týpka. Měj se, kamaráde. Jo, takže si sedneme do auta. Do toho našeho super, nevím jestli mafiánskýho vyloženě, ale prostě jo, mafiánskýho auta. Tady zandám drift, když teda si ještě vypnu tu simulaci té jízdy. Tak, tu simulaci už jsem konečně vypnul a to je jenom z toho důvodu, protože budeme pak, pojedeme s tím postřeleným Hendrym nebo s kým. Tak aby jsme to stíhali, protože kdyby se měl se simulací, tak si akorát rozbiju držku někde. Jak tam zahodil ten kufr. A nejdřív mám jet teda... Jo, pro tu zbraň teda. Pro ten kulomet. Jakože ale to auto fičí jako drák. Ještě by bylo ideální se s tím jakože nerozbít někde. No hele, už jsem se dostal z tunelu pryč. Proč na mě řvou? Oh, dobře. Ještě jsem nakonec získal achievement, paráda. To je hustý. Ne. Počkej, my jsme u něj. Jo. Mělo by to být tady někde mezi těma barákama. Jo, už to vidím. Army Navy. To je ono. Tady musíme vjet. Tady nám... Au! Frajer dá ten kulomet a všecko, co potřebujeme. Tady zaparkuju auto takhle. Hotovo, vybaveno.
a jdeme za ním. Kdo je tam? Henry Tomasino mě posílá pro to, co si objednal. Tak polez. Kudy kam? Jo, tady, tudy. Aha, výborně. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo, máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42, vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl Paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si oko zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo, a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Bouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Při pár tisíc nábojů, tyjo. Kámo, tak to bude jiný masákr. Doufám, že se stavíš. Doufáš, dobře. Bude takovýhle zboží. Tady už se objevím jenom, když si půjdu kupovat nějaký kulomet pořádnej. Co to tady bliká, kámo? Ne, ona je ta definitivka možná zabagovaná ještě víc jak normální mafia. Dobrá, budu se tvářit, že nic nevidím, naložil jsem to do auta a jedu. Jedu za tím Henrym do toho bytu. Tam zase hraje úplně nějaká kvalitní hudba v tom rádiu. Úplně nějaká fajnová taneční. Ne, tyjo, už jsem se normálně lek, že to jako nespívá, jo, ale to rádio opravdu zpívá. Rádio zpívá, ne, rádio nespívá, chápeš, prostě, ale... Že to není jenom instrumentál. A jedem. A teď se akorát nerozmrdat tady někde zbytečně. Hej, dobře, a to už chce prostě skill, tohle to musíte umět, dáme manové. A jedeme do toho domu. U toho, kde to je? U toho lihovaru, nebo co to bylo? Já mám pocit, to byl lihovar. Uhni. Sám potřebuji dostat. Jako vím, že mám času dost, jo, ale já tam chci být co nejrychlejc. Už tam pomalu jsem. Nemohlo by to auto být o fous rychlejší tohle z toho. Když já vím, já bych vždycky chtěl Formule 1 v každý hře, jo, to je jako... To už prostě asi jiný já nebudu, jo, ale jako každopádně, kdyby v každý hře byla možnost vzít si nějaký super ultra rychlý auto hned ze začátku, tak to udělám. Odkud jsi, Henry? Sicílie,
A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měs na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než to dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. A i zbraně! Tak se do toho pustíme. A i zbraně! Tamhle nahoře, v okně! Jo, mám zbraně, ale vím, že to tlouštíka stejně nezabiju, kdyby jsem chtěl. Počkej, než to by to auto hodit do vzduchu, dobře? Okej. Okay. Přestanu střílet z toho krámu a jdu. Já nemám náboje. Bráško, já nemám náboje, kde je mám asi jako vzít? Tak mě krej, Joe. Já pro tebe taky, bráško. Jenom by stačilo, kdybys mi ukázal trošku tu tvoji škeblu. Hotovo, vybaveno. Jdem si pro tebe, špekoune. Jak prostě otevří dveře, když jsem to mohl vykopnout. Fajní první, Vito. Ty seš zasranej válečnej hrdina. Běž, budeme tě krýt. Dobrou hlavu mu tam nakouřil. Kurva, to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. A jenom já jsem tady ten nejvíc levej. Píchni mi trochu. Otevřete ty zasraný dveře. Ne, nemám náboje. Tak pojď, puťa. A kurva, pozor. Na co? Co to kurva bylo? Co? Jo, jdeme na to, Vito. Co to bylo? Molotov. Kurva, Litton. Zkráceně, celý skurvený lihovar schodí na popel. Takový plejtvání chlastem. Není tady někde nějaký kulomet nebo něco, co bych si mohl vzít, abych měl jako víc nábojů? Co ten tady má? Joj, nic moc extra. Hop. Dobře, já se je budu snažit vám tapovat teda v tom případě. Bože, ne! Tím vantapováním by se mohl docela ušetřit náboje. Stůj! Ani se nehni! To říkal kdo, kde? Jdu na to! Jeden. Druhej. Tak, takhle tady budu vantapovat, to bude fakt nejrozumější. Ještě přebiju. Fajn, zmáčkni to tlačítko, Vito. No jasně, ale kde je jaký tlačítko? Jo, tady tohle to tlačítko. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Od kdy seš Ír? Už jdou! Ano, už jdeme. Bye bye Tomíky. Do prdele, celá armáda! Jo, mají Tomíky vlastně, takže to mi hraje do karet, protože budu mít náboje. Co mě kurva čekáš? Střílej po mně, kurva fix! Jo, počkej, oni mají ale jiný Thompson. Nevadí, ale náboje to má taky dobrý. Tak jdeme za tučňákem teda takzvaně. Aha, a... Hop. Vybaveno. Kde seš? Ukaž škebu. To bylo jen tak Gochu. Bez legrace. Nezabíjejte mě. Prosím, máme ženu. Nedělejte to. Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabíjejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy.
Do hajzlu. I zasranej hajzle, ty. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. Zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, Klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře v Hybru. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Bej, seš těžší, než vypadáš. Ten smrt. Málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Kamo, ale já nevím, kudy se jde dolů. To budu muset najít tu cestu. Jo, tady. Ještě, že mě to tak nějak furt naviguje. Hej, bacha! Ne, prosím, to kurva bolí. Já nechci umřít. Jasně, pokud nepřestaneš kňučat, můžeš jít sám. Okej, okay. Kudy ne? Vždyť za chvíli vykrvácí. Celý se to tady rozpadá. No ale řekněte mi, kudy se jde... Jo, aha, tady jsou nějaký dveře. Jsem našel asi východ. A vidím pistoli, takže tam někdo bude. Jeden. Pojď, pojď, pojď. Hop. Ještě někdo někde? Halo? Vidím ho tady. Hotovo, vybaveno. Jo, tady jsou skory, už je vidím, jdeme dolů. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Jdeme dolů, jdeme dolů. Zatracenej kouř. A tady bychom se tudy měli dostat ven. Yes, jdu správně. Kurva. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábu. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Teď bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu. No. To jde po nás nějak moc policajtů, ty jo. A nelíbí se mi to. Opravdu se mi to nelíbí. Jako tři policejní auta jsou dle mýho názoru opravdu hodně. Kdyby to bylo jedno, dvě, ještě dejme tomu, ale tři už jsou na mě moc. Nebo ne? Že bych i tak jim ujel? Zděl stranu. Vito, no tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Jako... Já nevím, jako jak mám jet rychlejc, to auto opravdu rychlejc nejede. Máme plyn na podlaze. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Jo, jak jsem tam kolem těch policajtů profičel. Pane Bože, jezdíš jako je babička. Tak to tvoje babička jezdí hodně stylově, že jo? Hej, Henry, jsi z důru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni suvlaky. Jo, stíhám. Hej, Vito, šlápni na to. Henry se tady potí jako kurva v kostele. Hele, pojedu rychleji, ale hlavně už drž hubu. Vito, tamhle ten barák. Zaparkuj před ním. Dobrá, zaparkuju a předávám Henryho doktorovi. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Aj,
Díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Nice, mám krásně 2 litry, ty teďka ale musím odevzdat svojí sestře na ten dluh, co si vlastně udělal ten náš tatík v době, kdy já jsem byl vlastně v té válce, že jo. Takže se teda nejdřív musím stavit k mámě, jakoby, v té hře, jestli mě rozumíte. Pak teprve Joeovi. Nekoukám, že jsem si zase ukradl to samé auto, s kterým jsem teďka jel, já jsem si opravdu moc nepomohl. Jehe, pardon. Jak tam sprintil kolem toho auta. Je šašoň. Já si musím trošku pomoct ručkou, jináč bych to nevybral. Tady to profrčím rovně. No, měli bychom dojet skoro k tomu bytu... bytovy matky. Ne. Dobrý, pohoda. Krásně mě to odklonilo. Jo, paráda. Říkal jsem to správně, že když pojedu rovně, tak dojedu přesně sem. To se mě snaží zabít? No, tak něco. Tak, já jdu teda předat ty prachy. Haló, jsme tady. Vito, ahoj, jak se máš? Cs, jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuji ti, Vito, děkuji. To nic, já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pušku. Dám. A ty na sebe dej pozor, Vito. No, tak už jsem zase minus 2000, nevadí. Ty ženský jsou hrozně náročný stvoření. No a teď už můžu jít konečně teda k Joeovi. Tam to zase ukončíme. Jako vždycky. Hej, tak co tady ale jako zkouší s tím nákladňákem? Já tě tady vytlačím ze silnice, bráško. Dobře, tak třeba ne. Ježišmarja, to jsou ty policajti. Co furt chtějí rozdávat jenom pokuty, ale. Já ti uteču, bráško. Uteču ti, uteču. Ne! Dobře, fajn. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Rozumím. Policista zasažen! Zastřelte to svíji! Sakra, jak mě mohli najít tak rychle, nebo jako chápeš, že jsem došli tak rychle. To je moc overpower. Musím dovnitř, než mě uvidí. Jo, stihl jsem to, poda. Paráda. Ne, já jsem nechtěl zasnout, já jsem chtěl otevřít dveře. Tohle bylo zase napínavý, tyjo, oni by mě vykropili těsně udělat, jo. Já jsem hrozný koště, ale přitom jsem si mohl nechat dát pokutu, víš co, protože teďka půjdeme vlastně do jailu a ne to, že jo, a nebudu potřebovat prachy. Úplně zbytečně jsem to udělal, hej, ale to nevadí, no. Já si tady mezi tím teda doplním životy, dám si pivko. Doufám, že mi jednou bude mi stačit, je to v pohodě, no a to by bylo z tohle dílu všechno, dámy a pánové. Takže jestli se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, popřípadě odběr, kdo nemáte. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.